Christina Victoria Grimmie byla dívka, která celý svůj život zasvětila umění a hudbě. Její život byl tvořen vášní, láskou rodiny a neobyčejnou laskavostí. Právě ale díky svému nádhernému hlasu si získala miliony srdcí po celém světě. Jenže mezi nimi se bohužel našlo jedno, které její sen navždy ukončilo. Jak se Christina dokázala vyšpelat z obyčejné pubertěčky, která nahrávala písničky na YouTube, až mezi slavné zpěvačky a proměnit tak svůj dětský sen ve skutečnost, jak se jí povedlo vystoupit z obrazovky až na velká pódia, kde ohromila svět svým výjimečným talentem, mohlo se jejímu tragickému osudu nějak předejít? To a ještě mnohem více si v dnešním videu povíme. Vítám vás na kanálu Pitva zločinu a přeji vám příjemné sledování. Příběh Christiny začíná ve čtvrti Marlton, malebného městečka Evesham v New Jersey. New Jersey je stát na východním pobřeží Spojených států amerických s něco málo přes 9 milionů obyvatel. Kromě Christy odsud pochází spousta dalších osobností, například jazzový a swingový zpěvák Frank Sinatra, známý americký basketbalista Shaq O'Neal nebo Danny DeVito, kterého můžete znát jako režiséra Matildy, nebo herce z Přeletu nad kukačím hnízdem, Jumanji či Pulp Fiction. Christina Grimmie se narodila 12. března 1994 Albertovi a Týně Grimmieovým. Její matka pracovala jako recepční a statečně bojovala s rakovinou prsu. Její otec byl technický pracovník, tichý a spolehlivý člověk. Christina měla i staršího bratra Marka, který pro ní byl oporou, možná dokonce větší než kdokoliv jiný. Nebyli to jen sourozenci, byli nejlepšími přáteli a později i pracovními partnery. Mark totiž svou jedinou sestru doprovázel na každém koncertě, někdy na kytaru, jindy jako její manažer, ochránce, prostě někdo, kdo jí byl vždy na blízku a o koho se mohla opřít. Byli nerozlučná dvojka, jak doma, tak na pódiu. Christina byla od malička spíš plaché povahy, přesto byla výjimečnou dívkou. Zatímco jiné děti trávily čas venku hraním si, ona pilně cvičila a prohlubovala si svůj vztah k hudbě. Její rodiče brzy poznali, jak výjimečný talent doma mají a plně ji podporovali. Po jejich 5 letech začala aktivně zpívat a kolem 10. roku se pravidelně věnovala hře na klavír, kytaru a flétnu. Přestože její otec přihlásil na lekci klavíru, Christina sama tvrdila, že stejně nejlépe hraje po sluchu, jako by to v sobě měla už od jak živa. Ve škole vynikala v mnoha předmětech, ale v průběhu dospívání si čím dál více uvědomovala, že jejím skutečným snem je stát se profesionální zpěvačkou. Právě v tomto období začal její sen nabírat konkrétní podobu. Ve svých 15 letech si Christina založila YouTube kanál s názvem Zelda X Love 64. Neměla žádný velký ani pečlivě promyšlený plán. Pravdou je, že jí k založení kanálu přemluvila kamarádka. Až do té doby natáčela videa jen pro svou rodinu a několik přátel. Nic, co by mohlo změnit její život. Ale Christina cítila, že chce, aby její hudbu slyšel celý svět, a tak 17. července 2009 nahrála svůj vůbec první veřejný cover Don't Wanna Be Torn od Miley Cyrus. Hi, I'm going to be singing I Don't Want to Be Torn by Hannah Montana, and I'm going to be playing on piano, and if some of the notes are wrong, you know, or whatever. Netušila, že jen pár minut dlouhé video dokáže vyvolat celou lavinu. Ta pravá pozornost přišla až o něco později s coverem na písničku Party in the USA, rovněž od Miley Cyrus. A právě tento cover znamenal zásadní krok v její kariéře. Čísla zhlédnutí stoupala nepředstavitelnou rychlostí a o Christině mluvilo čím dál víc lidí, jenže sláva je vždy dvojsečná. S obdivem přišly také nenávistné komentáře a kritika. Objevili se lidé, kteří kritizovali její hlas, vzhled a dokonce i koníčky. A Christinu to zraňovalo.
Nesmíme totiž zapomenout, že byla stále jen křehkou dospívající dívkou. A proto v roce 2010 přestala chodit do školy a začala se vzdělávat doma. Díky tomu měla klid aspoň v reálném životě a mohla se více soustředit nejen na hudbu, ale hlavně na sebe. Ještě téhož roku si ji všimli dva populární umělci Sam Tsui a Kurt Hugo Schneider, kteří se jí ozvali s nabídkou, aby společně naspívali cover Just a Dream od Nelly. Díky tomu vystoupala Kristýnina sláva až do nebes. Video během 10 let získalo přes 190 milionů zhlédnutí. V lednu 2011 se jí podařilo získat první 500 000 odběratel. Hey guys, I recently reached a whopping 500,000 subscribers. I wanted to tell each and every one of you thank you so much. I started YouTube about a year and a half ago. I'm so blessed and so thankful for every single one of you. It just means so much that I'm as far as I am right now, and I'm in search for record labels now, so you guys, thank you so much, it means so much. Tím se z obyčejné dívky z Marltonu začala stavat internetová hvězda. V roce 2011 se umístila na druhém místě v My YouTube Competition hned za Selenou Gomez. Díky tomu si ji také všimla matka Seleny, která jí nabídla pozici manažerky. Kristýna neváhala a její nabídku přijala. Od té doby začala Kristýna trávit se Selenou Gomez více času a společně trénovali na nadcházející projekty. Staly se z nich dobré kamarádky. Další roky byly pro Kristýnu divoké. Nejprve se rozhodla opustit své rodné město a přestěhovat se do Los Angeles. Tam měla jediný cíl, plně se věnovat hudbě. Šlo o skutečně riskantní krok, ale jak se říká, risk je zisk. A tak Kristýna v dubnu téhož roku podepsala smlouvu s jednou z nejprestižnějších agentur ve Spojených státech. I když původně chtěla, aby její kariéra stála především na hudbě, toužila zároveň ukázat fanouškům, že není jen další holka, co jen umí zpívat do kamery. Začala proto sdílet více momentů ze svého života, spolupracovat s dalšími tvůrci a díky tomu její komunita rostla rychleji než kdy dříve. Do dubna 2013 získala přes 375 milionů zhlédnutí a překonala hranici 2 milionů odběratelů. Tato čísla ji posunula do první ligy YouTube hvězd té doby. Podporována masivní fanouškovskou základnou a uznávána odborníky se rozhodla udělat další krok. Přihlásila se do soutěže The Voice, kde ohromila porotu i diváky natolik, že skončila na 3. místě. Její vystoupení patřila mezi nejsledovanější v celé historii soutěže a otevřela jí dveře k dalším velkým příležitostem. Takhle by se o její cestě dalo mluvit dlouhé hodiny, jenže náš příběh se nyní musí stočit jiným směrem. K důvodu, kvůli kterému Kristýna dnes už nemůže tvořit hudbu. Tím důvodem je jedno jediné jméno. Kevin James Loibl. O Kevinovi dodnes víme jen pramálo. Byl samotář, žil ve své vlastní bublině, téměř odříznutý od okolního světa a reality. V době vraždy mu bylo pouhých 27 let. Na první pohled byste ho nejspíš přehlédli. Nevýrazný, tichý, uzavřený typ člověka, který snadno splyne s davem. A právě tato nenápadnost byla jeho největší zbraní. O Kevinově dětství se neochovalo mnoho informací, ale z toho mála víme, že ho neměl jednoduché. Jeho emočně nestabilní matka po něm podle svědků běžně házela nádobí a údajně ho i byla pánví. Jeho bratrovi jednou údajně zlomila ruku. V roce 2010 Kevinova matka zemřela na předávkování aspirinem. Jenže Kevin za její smrt vinil sám sebe, jelikož ji během častých hádek doma k ukončení jejího života nabádal. Matčina smrt jej velmi zasáhla a přestože si jeho otec našel novou partnerku, Kevin si k matce nikdy zcela našel cestu a vnímal ji jako vetřelce. Ze zdrojů víme, že během pouhých 2 let k ním byla zavolána policie dokonce 6krát. V dospělosti Kevin pracoval v obchodě Best Buy, kde sice měl několik kolegů, ale žádné skutečné přátelé. Mimo práci měl jediného kamaráda, Coryho. Na zbytek lidí působil jednoduše řečeno jako podivín. V práci ho museli přemístit do Geek Squad sekce, aby co nejvíce zamezili jeho interakci se zákazníky. Kevin prý dokonce 3 roky chodil na vysokou školu, kde se mu dařilo, ale kvůli závislosti na hře World of Warcraft byl nakonec nucený opustit. Doma se Kevin do sebe uzavíral ještě víc. Jeho rodina uvedla, že žil jako půstevník. Okna měl zakrytá hliníkovou folií a těžkými závěsy, aby do pokoje neproniklo téměř žádné světlo.
Většinu času seděl u počítače, hrál hry, sledoval videa a trávil celé hodiny na internetu. A právě tam, na stránce YouTube, poprvé narazil v roce 2015 na Christinu Grimmie. Kevin začal cítit úplně nové pocity. Byla to pro něj láska na první pohled. Jenže z čisté lásky se začala stávat nezdravá posedlost. Kevin si pouštěl videa Christiny stále dokola, znal každou její písničku nazpaměť a pečlivě stalkoval její sociální život. Když už s někým v práci mluvil, bylo to jen o ní. Začal tvrdit, že jsou spřízněné duše, že spolu hrají online hry a že mu změnila život. V jeho hlavě začala vznikat fantazie, která neměla se skutečností nic společného, ale on to nedokázal rozlišit. Kristina neměla o Kevinovi existenci ani ponětí. Ostatní se mu kvůli tomu začali posmívat, což ho rozzuřovalo. Agresivně se snažil bránit, vyhýbal se odpovědím a rychle měnil téma. Jenže on se své fantazie vzdát nechtěl. Čím víc v této iluzi žil, tím se mu zdála bližší a skutečnější. Sám sebe se snažil přetvořit tak, aby byl pro ní dost dobrý a atraktivní. Postoupil transplantaci vlasů, nechal si Elizabeth upravit zrak, vylil si zuby, začal držet veganskou dietu, aby zhubl. Údajně se mu povedlo zhodit přes 20 kg. Nikomu neřekl důvod všech těchto změn, ale jeho kolegům to bylo jasné. Kevin se měnil pro dívku, kterou jak těživ nepotkal. Kristina se v jeho hlavě stala téměř posvátnou bytostí, jenže v této době nikdo nemohl tušit, co Kevin potají plánuje. V květnu 2016 si Kevin společně s lístkem na nadcházející koncert, kde Kristina měla vystupovat, pořídil také 2 střelné zbraně a hromadu nábojů. Pár dní před koncertem se ještě naposled sešel s Corym a vrátil mu časopisy, co od něj měl půjčené. Také mu řekl, že už je ze všeho unavený a hodlá tak postoupit na další úroveň. Cory byl na podobné výlevy svého přítele zvyklý a tak ho ani nenapadlo věnovat jeho slovům větší pozornost. Den před koncertem si Kevin zbalil věci. Vstupenku, 2 pistole, několik zásobníků a lovecký nůž. Poté z počítače vyjmul pevný disk a nasedl do taxíku, který odvezl do Orlanda, kde se ubytoval na hotelu. Tamní recepční si později vzpomněl, že mu přišel zvláštní Kevinův nedostatek zavazadel. Ovšem stejně jako Cory, ani on tomu nevěnoval velkou pozornost. Je 10. června 2016, teplý a klidný letní večer na Floridě. Večer, který má být pro Kristinu jen dalším radostným vystoupením. Je speciálním hostem na turné kapely Before You Exit. Koncert v klubu Plaza Live probíhá perfektně. Fanoušci zpívají, atmosféra jiskří a Kristina rozdává na pódiu to, co umí nejlépe. Lásku, radost a hudbu. Po úspěšném koncertě následuje oblíbené meet and greet. Kristina má osobní kontakt s fanoušky ráda. Objímá je, povídá si s nimi, odpovídá na otázky a podepisuje, co jí kdo podá. Lidé se usmívají, fotí a řada postupuje vpřed. Jenže v té řadě stojí i Kevin. Za Kristinou jako vždy stojí její bratr Mark, který ji doprovází na každém vystoupení a dává pozor, aby vše proběhlo jako po másle. Když se jeho oči střetnou s Kevinovými, hned mu na něm něco nesedí. Nevypadá totiž jako typický fanoušek. Kristina nikdy nikoho nesoudila, takže nezáleželo na tom, jak kdo vypadal, nebo jestli se choval divně. Prostě se k lidem chovala, jak nejlépe dovedla. Všichni ji milovali. Nikdy jsme neměli problém s žádným fanouškem. S nikým, řekl Mark. Když se dostaneš ke Kristýně, Kevin se před něm postaví a mlčí. Neusmívá se, ani neřekne jediné slůvko, jen na ně upřeně zírá. Věčně přátelská a empatická Kristina se pokusí jej uklidnit a přijítat obětím. A tak k němu natáhne ruce. Právě v ten moment Kevin vytáhne první pistoli a před očima jejího bratra i všech fanoušků 5krát vystřelí. 2 rány se strefí do hrudníku, 3. do hlavy. Kristina nemá šanci jakkoliv zareagovat a padá k zemi. Mark se okamžitě vrhá za svou sestrou. Když ale vidí, že na něj Kevin míří, hned po něm skočí a snaží se ho spacifikovat. Kevin se však dokáže Markovi vykroutit. Když už si Mark myslí, že je jeho dnům konec a co nevidět bude ležet vedle své milované sestry, Kevin se opře o zeď, vytáhne svou druhou zbraň a zastřelí se. Celé místo je v naprostém chaosu. Mark volá na svou sestru, fanoušci křičí, volají o pomoc nebo pomáhají Markovi dát první pomoc Kristýně, která má jen slabý puls. Na pomoc přispěchají i členové kapely Before You Exit. Všichni se snaží zachránit její život až do příchodu záchranářů. Bohužel marně. Christina Grimmie po hodině v tamní nemocnici umírá ve věku 22 let.
Dalo se tomu zabránit? Mohla tu Kristýna nestále být? Možná ano a možná taky ne. To, co se stalo 10. června 2016, bylo tragickou souhrou několika faktorů, které se sešly v jediný večer. Největším problémem byla bezpečnostní opatření. V místě konání chyběly jakékoliv detektory kovu a důkladné kontroly zavazadel. Ochranka se podle svědků více soustředila na to, aby lidé nepronášeli dovnitř jídlo a pití než na skutečnou hrozbu. Quinn tak bez problémů prošel s pistolemi i nožem. Nikdo si ho nevšiml a nikdo ho nezastavil. A díky tomu se mohl dostat se zbraněmi až ke Kristýně. Dalším problém bylo, že se nikdo nevěnoval Kevinovu psychickému stavu. Trestní rejstřík měl sice čistý a ani nebyl vedený jako osoba s duševní poruchou, přesto však byly náznaky, kterých si jeho okolí mohlo všimnout. O nedostatečném kontaktu rodiny svědčí i fakt, že rodina nic nevěděla o jeho cestě do Orlanda a ani o tom, že vlastní střelné zbraně. Kevin byl pro všechny jen tím podivínem, dokud nebylo pozdě. To je na tom asi nejsmutnější. Kristina byla teprve 22letá dívka, která před sebou měla celý život a přesto už mezi námi dnes není. Její rodina se po vraždě pokusila žalovat společnost, která akci pořádala za nedostatečná bezpečnostní opatření, jenže florické zákony jim to neumožnily. Zodpovědnost pořadatele byla právně téměř neprokazatelná a tak se museli smířit s tím, že spravedlnost, jakou si představovali, nikdy nepřijde. Kristýnin odchod ale nezůstal bez odezvy. Po její smrti se na podobných akcích zpřísnila bezpečnost. Nyní jsou všude důkladnější kontroly, více ochránky a daleko přísnější pravidla. Její rodina založila The Christina Grimmie Foundation, což je nadace, která pomáhá lidem dotčeným střelbou a podporuje rodiny bojující s rakovinou prsu. Právě rakovina byla něco, čemu Kristýna měla blízko už od dětství a právě té podlehla i její maminka pouhé 2 roky po Kristýnině smrti. Dnes z rodiny Grimmiových zůstal už jen její otec a bratr Mark. Oba opakovaně uvedli, že od toho večera v Orlandu už nic není jako dřív a ani nikdy nebude. Tak končí příběh mladé dívky, která začínala jako nenápadná teenagerka na YouTube a stala se jednou z nejoblíbenějších zpěvaček své doby. Její hlas poslouchali miliony lidí po celém světě a právě proto bychom na její příběh neměli zapomínat. Nejen kvůli tragédii, která ji připravovala o život, ale hlavně kvůli tomu, aby se nic podobného už nikdy neopakovalo. Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day